Takže čau, já jsem chtěl a já vás vítám u mého Handpack News a budou to novinky z Handpack, co jsem říjen. Pojďme se na to podívat. Dnesle byl přijat pro program Slime Fund. Napište Slime SF, půjde a givne vám tu knížku. A tady máte vaše zbraně. Všechno máte ještě zamknutý. A musíte být ale v levelu 1 a to je XPček, musíte mít prostě hodně XPček pro použití těchto zbraní. Nefunguje vám skin, není vůbec žádný problém. Napište lomeno skin set a váš nick, takže cilop 9.1.1 a poté vám to napíše, abyste se relognuli, tak se relognete a skin by vám měl definitivně fungovat. Na Segobu také přidám plugin na mazlíčky. Začíná před lomeno pet help, poté napište pet a jméno vašeho peta, například Blaze. A vidíte, Blaze bude chodit pořád za váma a může i lítat. Pokud se na ně kliknete pravým tlačítkem, musím survival, tak si můžete dát na hlavu. Takže si ho zase sundáte. Vždycky, když kliknete jedno, tak máte toggle on a teď toggle off. Můžete ho tak řídit, takto, a jestli můžete lítat v survival, vidíte, nebo oni to trošku spíš takové velké skoky, nedane poprosím tě vypadni, já tady točím, no výborně, já jsem ji zabil z nějakého důvodu, nevím, já jsem to mohl udělat, jsem nějaký vrah, a nebo třeba příkladně u Blaze, co můžete zapálit. Na serveru Handpack už je dostupný spawn, který budeme používat o Vánocích. To spawn, který se používá normálně, najdete tu. Spawn point z holographic displays a tu se zase otevřete krásný menu, který ještě zatím nefunguje. Informace o rezidenci. Věc, kterou si se to dělá, a tutoriál na rezidenci, barpy, a fejká fontánka, možná si jenom vstoupnete a tak, jak se to s váma bude točit. Potom tu ještě najdete XP, takže XP zdarma, a Enjan, já mám zapíkat M1. Tento spawn ještě není úplně kompletně hotový, takže očekávejte ještě určitě nějaké ostatní informace, VIPčka a tak dále. Ve VR PvP se koná event. Kdo bude? 12.15. První top killer vyhrává jeden VIP účet boss a jedenkrát VIP účet VIP. Takže to by bylo všechno z Handpack News. Pokud se ti tyto novinky líbily, nezapomeň kliknout na tlačítko odebírat, like a určitě mi to video okomentuj. A uvidíme se u příštích Handpacksu z Cilopcraftu a z ostatních serverů. Takže s bohem, čau.